Ok lidi, já vás vedu dnešního videa. Dneska... dneska tady vás vítám u dalšího videa. Jo, skvělý. A dneska tady už mám novýho brawlera. Jmenuje se Bo. No, Boa. No prostě Bo, já nevím, jak mu má říkat správně, ale... Podívejte na to, prostě Bo. Minulý video bylo o Frankovi, který mi padl někde, já nevím kde. Ne, předminulý video byl o Dynamikovi a ten 1000 parků jsem nazbíral. Počkej, za jak dlouho. Ok, počkat. Jdete před čtyř, teda. No, to bylo 3 videa ještě předtím. Ale krása, prostě před 2 týdny. Ok, no. A přišel jsem si to takový malý opening, jo. Já doufám, že na to boň nám něco spadne. 70 goldů, to je moc krásné. 4 na Dynamika. 15 na Franka. A ty vole... 200x doubler, myslím, že si to říká, jo. 16 goldů, 6x PM, 7x Jessie. 17 goldů, 10 El Primo. 15x Bull. 30 goldů. 6x Penny, 10x Pam, 30 goldů, 6x Rosa, 6x Daryl, ok, skvělý, 20x Goldy, 6x Poco, 15x Brock, zatím ani jednou nespadl Bo, takže jsem docela naštvaný, 17 goldů, 7x El Primo, 10x Frank a další token doubler, jo, říkal jsem token doubler, token doubler, doubler, 17 goldů, 4x Karel a 7x Jessie. Poslední Brawl Box, 13 goldů, 5x Nita, 10x Poco a 3 event tikety. To je hodně krásný. A máme tu Big Box, 59x Gold, 12x Nita, 20x Pam, 50x Brock, 2x event tikety a 8 gemů. To je hodně krásné, akorát, že ani jednou mi spadl Bo, takže jsem docela naštvaný. Jdeme tentokrát showdown. Tak, krása. Krása. Jako ale furt dává docela malý damage. Ty jo, ale dohromady mám 400 token doublerů. Ty, to je krása. Teda jako abych přiznal, vůbec skoro nevím, jak se hraje za Bo. Akorát, že prostě tady... Jediné, co teď vím, že pokud mi bude otravovat tahle ta svině, tak ji zabiju. Protože na Bo nemá. Jo, rozdělíme si to, krása, výborný. Jo, Jean. No pojď si, Jean, au. Ne, já mám takový dojem blbej, že ona mě zabije, tahle ta, počkej, já se s ní nechci. Pojď. Umři! Ne, to si ze mě robíš srandu, ne? Ty voho, ach jaj. No skvělý, ještě že mám na nízkém ranku. Ej, rank 4, krása. Ten token dobrel, Ach jo, dobler. Ten je mega dobrý teď, to fakt jako jsem happy. Dělám někdy potom video, jak bude fakt takový větší opening, třeba tak já nevím, 40 v boxu, ale prostě. Jo, já si na to, no doprčí celé. Počkejte, mě někdo volá. Ok, dobrý, už jsem zpět, jak si můžete všimnout, už mi to sežralo 4 pohárky. Takže, to je hodně... Na nic. Ne, prosím, Karele, ty nikam nejdeš. Tahle mapa ale hodně blbá, protože tady prostě samý křoví. A samý kempeři prostě, který já nemám rád. Ach jo, ne, tady někdo bude ten Daryl. Já mám strach, protože tady vím, že je Daryl někde. O, já jsem někoho trefil. To bude on. Oj. Daryle, umíráš. Pokud to takhle zabiju z toho křoví, tak jsem dobrý. No tak to se posil. O, pane bože, blápem, proč? Jo, mimochodem, family friendly, jo, jsme všichni.
Pane bože, proč mi tohle dělají? Ach jo. Tady to je právě hodně dobře, hele, Tara. To bych mohl zabít, co? Já nevím, jestli můžu zabít Taru jen tak v pohodě, nebo... Ne, ne, ne! O! Oh, 200! Na jednu ránu! Umři! Taro! Taro! Ty jsi mrtvá! A nebo já teď nevím, to prčit. Ne, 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 dejte mi healy, prosím. Jo, bo, utoč, dobře, bo. Tak a teď prosím, ne, nech si třeba ty dva boxy, mě to úplně jedno. Já jsem měl uspokojit s těma dvouma boxama, ty vole, teď nos to na ně jeden. Ježíš, já jsem takový vůl. No ty tady neprojdu, mě tady bude, jo, jdeme do něj. Kde ten Riko? Jo, Riko, pojď. Ty umřeš! Kde ten Riko? Pane bože, ne! Riko, rychlo! A! Podívejme takhle mini a schválně si se mnou půjde. Pojď kamo, pojď si pro mě! Já tady mám surprise připravený. Ty je mazej kamo dělej, já tě nechám třeba vyhýlovat na max. Ajaj! To je zlý, viď? Ne, ale prosím, že ten Riko se nespolčí na mě. Jo, spolčí. No, jde po mě ten Riko. Riko, nasled, prosím. Teda, family friendly. Ježiši Maria. Ne, ne. Kamu. Ty vole, tak ryp Riko, no. Ne. Ach jo. Proč se tohle děje? Proč? Dobře, tentokrát se uspokojím jenom s těmahle dvouma boxama. Jo, konečně. No, možná já se uspokojím takhle se tříma, že ho chápete. O, ne, bobo. Ale mám víc. A tam moje Frank, to je taky dobrý. Ne, Franku, ne, prosím, že mi nebudeš používat tabličku. Ty vole, ne. Prostě tak zlý. Já tady ani nevím, jak žiju. Co prostě to udělal? Ne, žádná tablička, kam? Oh, já se stihl vyhýlovat, yes. 5200 HP, to je krása. A 700 damage, to je taky brno. No a ty ani nevyhlí ho, ty, no a ne, buď mě porazí, anebo já jeho, až ti. Ne, já jsem ani jednou trefil, si mě, děláte snadu, ne. On se ani nestíhá vůbec vyhýlovat, jo. Ne, žádný mini. Kamu, nebo ti tam hodím taky. Musím ty mini opatrně. Ne, on je hodil tak dobře. Oh, wow, on je skoro mrtvý. No pojď si! Yes! Showdown, co? Přijde to pročešu a... To bude nějaký pleb, který kempí, ne, doufám. Ty kde? Já mám strach. Protože fakt je to nějaký kempicí pleb, to bude ta... Bibi, nevím. A taky ale z pěti, ty jo. Schválně někdo z koho teda. No pojď si. Ani jedna, jako roli? Ne. Ne, ona mě fakt dala, ne. Já doufal, že když... furt jí takhle budu obcházet, takže mě neodstrkne. Jo, dobrý, já myslím, že tohle video mělo kvalitní content, prostě výborný. Jo, krása, teď ještě exitnu, tak dostanu asi dva Brawl Boxy, doufám. Takže jen jeden, takže to jsem v ripu. Jo, ale skvělý. Ještě abyste viděli, že tady upgradeu. Ach jo. Ne, aspoň abyste...
Když to mám úplně na nic, ale prostě podívejte, já můžu upgradenout toto. Ale nechci. Neseriózně. Napište mi do komentářů, jestli mám vylepšit Nitu, jo? Protože prostě já Zenitu skoro moc nehrou, ale prostě ona by byla fakt silná. Počkej, já se podívám. No tak nebyla, no tak na to kašlu. Nic nepište do komentářů. Já se tady vylepším Berylio. A uvidíme se v dalšího videa a čau.